Starci, já jsem Milan a vítám vás. Ano, opět se díval, jestli mi jede zvuk. Vítám vás u 6. dílu SPLP. Momentálně jsme u slepice farmy. Právě jsem vyzabíjal slepice a začal jsem bortit slepice farmu. Jenomže pak jsem náhle zjistil, že jsem nenahrával zvuk. Takže vám ukážu, co jsme utržili ze slepic. Tolik masa, docela dost. A vezmeme tarik, švihneme to tam a tarik je další, to je zajímavý. To je jedno. Jdeme to teda bortit dál. A pak vám ještě jsem ukazoval, že jsem... jak se tomu nadává? Že jsem si postavil v offscreenu tu, jak se tomu nadává? Exp farmu, no, není to exp farma, je to na pauky a byla postavena za účelem získání pavučin, které budeme potřebovat, až si za nějakých pár dílů budeme chtít postavit endertrapku, potřebujeme na to 9 staků a za chvíli, až zboříme tuhle farmičku, tak se tam vydáme. A zrovna prší to mě, ale docela vadí, proto si vypnu úplně zvuky. A ačkoliv teďka, jak mluvím, tak to možná vypadá, jak kdybych to, jak kdyby mi selhalo audio a já to teď mluvím. Ale to ne, já to dělám přímo ve hře. Přímo při natáčení mluvím. Ale to je jedno. A teďka teda si to musíme dobourat a tady vám ukážu, máme zase plnou dvojbednu vajíček a tady mám ještě zbytek. To tady zatím nechám, bude to tady takový docela ošklivý prozatím, ale to je jedno, protože prostě jedno. Zatím to tady nechám, tady stejně nic zatím nestavíme, takže to tam můžeme úplně v pohodě nechat. A uklidíme vlnu. Tak. Teď tady uklidíme dřevo, semka. Tak. A ještě mimochodem tady mám zatím bordel. Jo, ještě tady jsem získal peříčka z těch slepic. Tak, máme už docela dost peříček. Jenom se tak... Počkat moment, máme tady někde, nemáme... Ne. Mimochodem, jenom mě tak napadlo, že si vezmeme flint, totok a je, my už nemáme styky. Zvláštní. Tak a uděláme si nějaký ty šípy. Tak to je pěkné, třeba dost šípů, to si dám sem. A šífy budeme, ne šífy, šípy, omlouvám se, budeme skladnit tam. A semka hodíme to tak, a teďka. Ne, tady, tak. Tak, a teďka houbičky sem, a mimochodem tady máme ještě další maso. Máme ho tady stále. Tak a teďka vám ukážu tu exp farmu. Nevím, jak to, že mi utekly ovce, ale to je jedno. Ukážu vám tam tu exp farmu a postavíme si baráček dneska. To je plán dnešního dílu. A mimochodem jsem vám ještě chtěl říct, že na začátku tohohle videa byste měli, když zapnu stvory na chvíli, byste měli vidět opět moje nové intro. A to je z důvodu, že tam to mělo škaredou grafiku, bylo to takový hrozně škaredý, ale to je jedno. Už se hrnou pavouci. Ano, a tady jsou pavouci, ale já je nebudu zabít, jenom si vezmu 3 stringy a tady to máme.
Mimochodem můžu zase vypnout studii, protože budeme stavět. A ještě v pozadí mého hlasu byste měli slyšet hudbu. Rovnou vám můžu říct, že je to všechno hudba z Pána prstenů. Jenom se k očkem podívám. 5 minut nahráváme. Je to všechno hudba z Pána prstenů. Hraje tam i hudba, o které jsem vůbec nevěděl, že byla v Pána prstenů. Ale prostě tam hraje. Zase si trošku zpravoval mikrofon. A trvalo mi nějakou dobu, než jsem na to přišel, jak se stišuje hudba, proto předešlý díl ještě nebyly s hudbou. Už jsem to chtěl díl, ale ještě jsem na to nemohl přijít. A mimochodem teďka máme 30 levelů, takže si vezmeme diamantový krumpáč. A můžeme si ho rovnou oenchantovat. Dáme to tak 1, 2, 3. Tak, to je hodně pěkný. Efficiency 4, Silk Touch 1 a Unbreaking 3. To je velice, velice pěkné. Tak, to si hodíme sem. Teďka si vezmu 3 sticky. Tak, uděláme si luk a až budeme mít 30 levelů, tak si enchantneme luk. A teďka ještě, teď mám takovou provizorní bordel truhlu, protože jsem lídej to uklízet a teďka si teda postavíme ten baráček. Takže budeme určitě potřebovat dřevo. Tak, toto. Tak, dál určitě tohle. Toho si vezmeme víc. Tak. Tak, dál budeme potřebovat určitě. No, opět nemáme sklo. No to už je jedno. Tak, mikrofon je blbej. Vezmeme si. Určitě si vezmeme z tak pomocných bloků. Vezmeme si nějaký ten shooter. To by nemusel být škaredý. Dál si vezmeme schody určitě. Sleby se taky asi hodijou. Myslím, že i fence. Tak a teď dál budeme potřebovat lopat. Ne. Tady. A lopatu si vezmeme, krumpáč si vezmeme, sekeru si vezmeme. Osvětlení zatím řešit nebudu. A jdeme teda na stavbu. Na stavbu našeho baráčku, jenom se tak okem, ano, 8 minut, to je krásný. Ještě máme 22 minut a myslím, že... Tak, tady si to odkopeme, tu travičku a i houby. Tak, pozbíráme a myslím, že tady by mi mohl být jeden rožek baráčku. A ne, tady rožek nebude. Tady bude jeden sloup. 1, 2, 3, 4. Tak, a teďka tady bude 3, 4 mezera. 1, 2, 3, 4. Tak, a teďka tady bude 1, 2, 3, 4. Počkat. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tak, mimochodem teďka takhle. 1, 2, 3, 4. No. No, to asi ne. Ale jo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tak, teď si vezmeme 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Jeden, dva, tři. Tady bude čtyři. Tak. Teď si vezmem zase další čtyři. No, tak to vyšlo docela zajímavě. Ale jelikož se mi to tady nelíbí, tady ta hlína, tak to odkopeme, neboli tráva. A proč nemám teďka zaplý zvuky? To je úplně jasný, protože prší a to nejsou pěkný zvuky, takže to budeme mít vyplý. Ten barák uděláme aspoň dvoupatrovej, minimálně, možná i třípatrovej, ještě nevím. Tak, teďka budeme potřebovat. Přemýšlím, co bych tady tak udělal. Napadá mě, že bychom takhle mohli vylepšit to, tohle. Třeba to nebude ani škaredý. Mohlo by to být i dokonce hezký. Tak, pěkně sem naházíme ty schodečky. Tak, sem, tak, ne, špatně, ne, sekeru, ne, totok. Teď to budeme pokládat, tak, ne, zase špatně, to tam ještě stávat nebudem, protože to ještě prodloužíme o jednu ty sloupy a vezmeme si například bílý dřevo. Tak a teď to takhle obeskládáme a necháme si tu místo na okno, který udělám samozřejmě v offscreenu, jelikož nemám momentálně sklo. Tak pěkně to sem naházíme. Myslím, že tady, že náš baráček bude tak na dva díly, protože 30 minut na stavbu jednoho baráku je podle mě málo. Tak tady to zrovna nepatří. Tak, kop se. Tak tady, teď si tam hodíme dál zase. Tady, tak, moment, podívám se. Teďka mluvím docela potichu, za to se docela i omlouvám, no. Zrovna tenhle je dobře, takže tam už schod můžu dát. Tak, pěkně to naházíme. Hop. Hop. No to dodělám, až budu mít hotový tady to totok. Tak tam nahážu ty sloupy. Tak. Mimochodem si radši vyspím, protože je to lepší. Není to zas tak pěkný, když tu prší. A když je noc ještě k tomu. Mně je neuvěřitelný horko. A byl bych velice rád, kdyby mi neselhalo audio, protože nehodlám, aby jsme měli furt nějaký ty nějaký hloupý tady, nějaký hloupý, jo, timelapsy, protože to taky není dobrý, když jsou furt timelapsy. Švih sem dřevo, tady, a teď tady musím všude zvýšit sloupy. Teď jsem tady ty sloupy mohl udělat zase z jiného dřeva, protože to sloupy ze stejný jsou ze stejného dřeva jako u kravinca, to je jedno. Tak. A teď.
teď tady bude strop, takže takhle nic pěkně to vydláždíme cobblestonem. Ne, strop nebude z cobblestonu, jenom tady toto bude z cobblestonu. Tak. Bych potřeboval krumpáč. Tak. Ano, přesně takhle to nemá být. Tam nemá být. Je to doufám jediný, protože jinak se asi naštu. Tak, zboříme. A ještě nevím, z čeho uděláme strop. Každopádně, když si semka vezme dřevo. Nejdřív. Tak. Jo, tady budou dveře. A teď. Podlahu asi taky uděláme offscreenu. Ale teďka tady toto. To musíme udělat teďka ještě. Tak. Hop. Vlastně, co jsi říkal, po čem to chodí? No, dovolit taky nechci. Hop. No. Ani jeden dobře. Tak hop. A je to? Tak, teďka musíme nějak vymyslet. To tak samozřejmě zaděláme něčím. Děláme si tady crafting table. Tak, a teď. Děláme si trapdoor. Hodíme ho sem. Druhý dáme sem. A teď. Co jsem to jenom chtěl? Já právě že nevím. Jo, už vím, co jsem chtěl. Rozpracujeme si dřevo. Kotíme. Tak, schody. Tyčinky jsem nechtěl, to je jedno. Máme dřeva dost. Takže. Semka si dáme. Tak, dřevo. A tady kdo bude. Tak. To byl moment. Ještě si tady hodíme. Dřevo. Tak. No, to si pomůžeme tím. A dáme sem. Ještě tady. Tak, tady vezmeme totok. Tak. To jsme. Jasný. Teďka jsem něco vyměřoval samozřejmě těma schodama. Ještě nevím, z čeho udělám strop ani podlahu, ale takhle. Takhle nějak to asi bude. Naznačíme si to cobblestonem ještě. Tohle odkopáme. A schody jsou hotové. Jo, schody máme. A teďka. Budeme potřebovat vymyslet čin. Nejspíš to uděláme z tohohle. Tak. Ale jo, to tam necháme. To není škaredý.
Historik vezmeme tak, tak, tak. Tady. Takhle, tak, tak. Tak, tak, tak. By mohly být. By mohl být strop. Teď ho uděláme. Bude, je to převážně dřevěný baráček, já se podívám 20 minut, takže buď z toho bude timelapse, nebude z toho timelapse, jenom když mi selže audio, ale to doufám neselže. A teda v 7. díle si dostavíme baráček, protože to rozhodně v dnešním díle nestihneme. Chci, aby ten baráček měl aspoň 2 patra, i když tam nic moc nebude. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tarara. Myslím, že postavíme v dnešním díle minimálně půlku našeho baráčku nového. Ta hudba v pozadí je hlavně, když něco neříkám, abyste prostě se zabavili aspoň tou hudbou. Protože se mi dost často stává, že mám hodně velký ticha. Jako, že neříkám něco, že se zaboru do té hry a nic neříkám. To se mi hodně často stává ve videích. A proto tam hlavně máme v pozadí tu hudbu. Tak, tak, tak. Tak. Teď si vezmeme zase schody. A hodíme to. No takhle ne. To jsem zrovna nechtěl. To je jedno. Horko. Až je to stejný. Aha, tady k nemusí být. Tak. Tadyk. Hop sem, šup tam. Sem. Ale sem, ne tam. Hop. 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 Tak ještě to tok a teďka. To je skvělý, že nám došlo dřevo. Že nám došly. Už máme poslední 4. To není skvělý. To byla ironie mimochodem. Měl bych zase v screenu natěžit další dřevo. Už bychom si ale časem měli začít stavět ty 3 farmu, protože by to bylo prostě lepší. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mimochodem se podívám. 24 minut. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Tak. Teď si zajdeme pro další dřevo. Protože dřevo je potřeba. V příštím díle si teda vypnu nahrávání a hnedka zapnu nahrávání
aby jsme to měli. No prostě s off-screen teďka nic neudělám do 7 hodinu, protože budeme rovnou zase pokračovat ve stavbě baráku. Tak. Teďka nebudou bílý zdi, teďka budou asi tady jungle dřeva. Tak. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Já se omlouvám, ale teďka mi na chvíli zmizel obraz, za to se omlouvám. Takže teďka musím to stopnout nahrávání zvuku omylem, teda na schvál, ale tak dobře, končení dílu trošku nečekaně, ale dobře. Takže mějte se fajn, doufám, že se vám dnešní video líbilo a v příštím díle si dostavíme baráček, takže zdarec! Jo, nakonec bych se chtěl omluvit za to, že jsem to tak nečekaně ukončil, ten dnešní díl, a ještě bych se chtěl omluvit, že ve videu moc nešla slyšet hudba v pozadí, protože jsem si moc zvýšil hlas a proto můj hlas byl hrozně nahlas, za to se omlouvám, a ta hudba tam moc nešla slyšet. Pokusím se, aby v příštím díle už to bylo lepší, takže to je jak všechno. A teda starec!